Uh, Daniel Craig, Knavesout, Roman Greg Davis, George Rabbit, Leonardo DiCaprio. DiCaprio byl fakt dobrý, oba byli dobrý v Once Upon a Time in Hollywood a pak byli ten kurva Kylo Ren s Black Widow, byli fakt dobrý v... Ježiš, já tu nemám vodu, počkejte chvilku. Byli fakt dobrý v Marriage Story. Marriage Story, jako jestli máte rádi dramata, tak musím říct... Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Golden Globes, Complete Winner List. Wow. Nejlepší drama. 1917. Irishman. Joker. Kdo to vyhrál? To je 1917, to je tučně. Irishman, Joker, Marriage Story byly fakt dobrý. 1917 jsem neviděl, protože je to už v kinech vůbec u nás? Nech od 27.2.2020. Dobrý, takže to, to jsem nemohl vidět, protože to u nás není v kině. Teda samozřejmě mohl jsem to vidět, protože je to pravděpodobně na internetu, jinak by to nemohlo hodnotit tolik lidí. Čili tomu bych nemohl dát cenu, protože to ještě není v kině. Uh, da, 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 da. Moc se pane Time in Hollywood. Best motion picture, muzikál nebo komedie? Vážně, takhle dávají dohromady a komedie. Jojo, Knives Out, Once Upon a Time in Hollywood, Rocketman. Rocketman je tady jediný, v čem se zpívá. Teda já nevím, možná se zpívá v Jojovi, to u nás pořád není v kinech. Velice zajímavé. Ale Once Upon a Time in Hollywood bylo fakt dobrý. Nejlepší režisér. Je. Bych možná dal Todu Philipsovi. Nebo Scorsese mu. Bo Ale nevím, já jsem neviděl 1917, jsme pořád u toho, to u nás není v kině, takže... Nejlepší herec. Ty vole, to je těžký, no. Protože... Mm. Oni byli fakt dobrý v... Marriage Story. Charlotte Johnson, Marriage Story. Nejlepší režisér troška. Mm. Troška? Je docela režisérská, úplně troska. Nejlepší herec muzikálu nebo komedie? Hej, ty zlatý globy si vymýšlej ty ceny jak já, ne? Ve tomhle filmu bych chtěl dát cenu. Musím vymyslet nějakou novou. Uh, Daniel Craig Knives Out, Roman Greg Davis, Jojo Rabbit, Leonardo DiCaprio. DiCaprio byl fakt dobrý, oba byli dobrý v Once Upon a Time in Hollywood a pak byli ten kurva Kylo Ren s Black Widow, byli fakt dobrý v... Ježiš, já tu nemám vodu, počkejte chvilku. Byli fakt dobrý v Marriage Story. Marriage Story, jako jestli máte rádi dramata, tak musím říct... Kdo má jako vedlejší roli v Marriage Story? Time Driver, Scarlett Johansson je napsaná druhá, tak má si vedlejší roli. Laura Dern za tu roli právničky. Ty vole. Moje snídaně, moje snídaně už není. Tady jsem měl vajíčka. <laughs> Nejlepší soundtrack Joker, Dobře. Nejlepší song. I'm gonna love me again, Rocketman. O oh my bože, kec. Nejlepší to... Prostě z jiný země. Cizázečný film, nebo jak to říct. Parazit. Byl hodně dobrý. Animák. Missing Link. Oni ani ne nenominovali toho. Missing Link bylo co? Bas... nebo to jsem neviděl? Ale vypadá to docela divně. A u nás tři hvězdičky a to stala to Zlatý Glob, jo? Hodně cool. Andílek 22253 Díky za follow. A musíš přeměrovat stream, když už nemáš snídaní. Vy máte snídat! Hlavně mužská, hlavně ženská, je to rozdělený. A, ve Once Time in Hollywood. Kdo z nich je hlavní mužská a ženská role? <laughs> no, tam je evidentně ten druhý dostal tady uh, vedlejší, nejlepší scénář, dostal on se Planet Time in Hollywood, já to si celkem zaslouží. Nejlepší televizní drama. To jsem neviděl ani. Jenom The Crowns, to jsme viděli s Hanku jeden díl, jeden na půdíl. si už to kec, když tak názor, já na to nechci jít. Dneska mi zrovna přišlo. Tady pozvánka na novinářskou projekci a říkal jsem si, asi na to nepůjdu ani tak. Asi radši natočím ty retardované filmové ceny. A... Uh, nejlepší herečka. Jete se v televizním seriálu. Což mě asi nezajímá, protože žádný z těchto seriálů jsem neviděl. Dead to me? To mi něco říká. Myslím, že jsem si viděl pár dílů, byl to docela sranec. Jo. No ne, sranec, ale to mě nebavilo vůbec prostě. No vůbec, to je silný slovo. To prostě jak úplně umře ženský manžel. Všichni hrozně litujou. Jde do nějaký podporný skupiny. A tam potká takovou typku, která ve skutečnosti samozřejmě zabila to jejího manžela. Stanou se z nich kamarádky. Ona neví, že zabila to jejího manžela. Já nevím, dokoukal jsem tu první sérii, možná i celou. Možná ještě druhá? Kuhví. A jako... Jako, nevím, no. Zaklínač byl lepší, Mandalorian byl lepší. Pš. Nechápu, jak tomu mohli dát nějaký... ceny, i když oni to asi nedali žádný ceny ve finále. Akorát to nominovali. O oh, můj bože, musím pořád práskat sluchátkama do toho mikrofonu. Jestli jsme s partnerkou viděli první půl hodinku a pak jsme to nikdy nezapnuli. Jako, nevím no, nic moc prostě. Já jsem to zapnul, když jsem něco stříhal a prostě jsem to nechal tak nějak zaplí. A vím, že to byla, fakt já nevím, celkem pičovina no. To samý Russian Doll, to byla taky docela pičovina. To tady nominoval jako druhý. On becoming a god in central Florida, o tom nevím teda vůbec nic. Marvelous Miss Maisel. Uh, co je tohle, co to teda, co to vyhrálo? Ale to je vlastně nejlepší herec. Co vyhrálo nejlepší seriál? Miniseries Supporting... Supporting, Supporting, Actress, Actor, Actress... TV Actor... Uh, miniseries, Černobyl, OK, fair, Wow, jsem úplně zapomněl, že to letos bylo. Se, s tím se Čech nemůže hádat, jako nejlepší seriál za tenhle rok, Černobyl. A nikoho z Černobylu jako nenominovali na nejlepší... Ne, na nejlepšího herce. Prostě na nic, jenom tomu dali nejlepší seriál. Bože, zlaté globy. Hruza máme tady trailer na Picarda, to je teda první novinka, která za něco stojí, je, že máme trailer na Picarda. Druhá novinka je tedy Mandalorian. Mandalorian je dobrý, protože to není přehajpovaný, má to plynulost střihy, podobný film, co dělal Lucas. Jako podobný film, co dělal Lucas, podle mě fakt neznamená kvalitu, ale <laughs> Mandalorian je prostě dobrý, protože je podobný westernům a tomu a samurajským filmům, ze kterých Star Wars vychází. Má dobrý herce, má dobrý nějaký solidní scénář. Epiz, jako, ta, epizodičnost některým lidem vadí, ale dohromady je to prostě... Ale dost dva Mandalorianovi. Do jako, hrozně se shodnem Nunchaku na tom, že je to kvalitní serož. A přehypovaný zatím není. Druhá série možná zase bude, jako. Nechápu, jak někdo může vidět Manda, když u nás nefunguje Disney+. Plus. Je to nemožné. Musíš, musíš mít úplně big brain, víš co? Pak to nějak zvládneš. Já mám třeba stejdu v Americe, chápeš? A VPNku tady, takže můžu ho poprosit, aby mi prostě zaplatil Disney Plus, no, aby mi poslal dárkovou kartu P na Disney Plus. Ne, to nejde. aby, mi, aby mi registroval svoji kreditku na můj Disney Plus, víš co? A já s vpn se potom na to můžu dívat. Easy, easy, big brain. Přesně jak jsem to udělal. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.